clown shit. Takže čus lidi, vítám vás tohle z toho dalšího videa a dneska je to Plants vs. Zombies. A tohle z toho je úplně super, protože jsem přišel na to, že můžu udělat zomba teda. Jo. To je hustý, co? Proč vypadá tak hnusně? No, to je jedno. A udělal jsem ho, doufám, že tam bude něco, nevím, jdem hrát, to bude lepší. Tak, kde jsme skončili, to už ani nevím. No jo. Jasně, takže. Toto. Zkusím i squash, to bude sranda. Tohle. Bamboa. Tohle. Nebo bombu, že bych si vzal místo tohohle píšotru. Ne, nechám to takhle. A můžeme začít. No. Radši počkám na... až budu moc ten píšotr. Jistota, už jdou teď, ne? No, jasný. Tak, to dám sem, třeba. No, mohli by to zase... Tak, díky. Ty sem nám. Nice. Ještě to chtěl jedno sluníčko, protože, no jasný. Tak. Tak, no jasně, já vím, já se jenom netrefil do vody, bože. Ještě to zase chtělo, pohoda. Pak zkusím určitě někde ten squash, to bude sranda. Haló? Díky. Teď si tam další sluníčko, protože mám jenom jedno a ta slunečně si další, protože mám jenom jednu a to není úplně super. Tohle také není úplně super, doufám, že to vydrží. Protože... prostě proto. A, penízek. Jsem se vůbec nevšim. Dá to, ten píšotr? Haló, pane zombík, spadnete? To je zajímavé, teď čekám, jestli ho sundá, jestli tady mám posílit. Ale jo, to nám asi sundá. Jo, pohoda. Teď jsem trošku zas čekal, super. Si budu moct nakoupit nějaký slunečnice. A jdu tam dozadu takhle. Hej, co to je? Darek! Minigames unlocked. Yay! Co tady ten? Zmetek jeden. Tak. Totiž by nám měly ty sluníčka chodit rychleji, snad. To se mi vůbec nelíbí, že tady ten zombík je tady, takhle až. No nevadí. Já se to líbit nemusí, on z těch chcípne snad. Snad? Shit! No tak nevadí, no tak neumřel, co se stalo. Tím pádem musím postavit tenhle se zpomalovací, nejspíš by to bylo dobrý. Nebo ten rychlopal, nejenže to by museli teď přijít tři sluníčka. Raz. Ještě jedno potřebuji minimálně. No tak já nebudu čekat. Tak. Když začnu stavět ty hajzloviny zpomalovací. Haló. Dík.
chtěl, abych mohl dát ten rychl palnej teď. Třeba sem, tady se mohl hodit trošku. Vidíte to homelessáckýho zombíka? To je homeless zombie. Tady to chtělo toho dědečka zastavit. Zas poběží za chvíli, ou! Bom, nazdar. A tady by to chtělo taky tohodle z toho skvoše. Nevím, co s tím, tak zatím zpomalím, no. Stihnu to. Jo, nazdar. Šup s ním pod vodu, tady to tu nechám třeba, to je jedno. Ne, to jsem nechtěl zas. Myslím, že to není tak těžký. Pohoda. Ty, ale měl bych se začít vybavovat, co? Třeba tady. Tady taky. Tak. Co naštěstí, že tady a tady nikdo ještě nešel moc, jako. Tak, nice. Tak, už mám 8 slunečnic. Začal stavět i tady za ty zmeťoury. A těch máme co nejvíc. Tak. A sem bych chtěl postavit něco, buď to to zpomalovací asi, to bude nejlepší. Tak hop. Ještě se hodím radši tohle. A já ho zadupnu, hajzla. Už nejskáčeš? Hop, bom. Tomu říkám sluneční sový ráj. Když jenom budu sbírat tohle, už nemá cenu ani stavět nic. Ty kráso, to je slunečnic, co? Já myslím, že také to stačí úplně bohatě. Teď ten je stejně poslední, ne? Třeba. Ne, není. Tak nic, no. Už mám 550 sluníček a nechce se mi stavit, protože... Za to pak dostanu, myslím, ty dolary tady, jak jsou. Někde, nevím, kde jsou. A navíc je zbytečně něco stavit, když se na to podíváte, tak... To je úplně lehký. ...925, 950, 975, 1000, 1000, 1000, pěkně. Tenhle je poslední? Není ještě, co? Ještě bude huge wave. Výborně. Tak šup. Final wave. Oh, fuck. Ano, a přesně proto... Stavím a šedat... Ne, já jsem se překlik. Oh. Oh. Teď to snad vyrasí. Jo, to snad jo. Tady se to jaksi trošku nelíbí mně. No, hop. Triple kill. Nice. Je to tam. Tak, do tří line to střílí tady ta kravina. Právě si mi tady vybila baterka na mobilu, to je super. Hey, wanna buy extra seat slot? Jedla. Mám 5000 map? Jo, jasně. Myslím tě, blázne. Proč ne?
Jej, potapěč. Shit. No, začneme tímhle, je tam bazén? Co jo. Squash, zkusím tohle. Tohle nevím, tohle určitě. Nevím, bramboru taky asi. A teď zpomalovací je tenhle. Tak. Takhle nějak bych to postavil já. Tak, ještě stovku bych potřeboval, abych měl na píšuter. Do začátku, ten nevím, kde jsem, jo, dobrý, vzal jsem si ho, super. 100, tak, kam ho dáme, sem. No. Slunečnici. Snášej, výborně, díky. Ještě další stovku, super. Tak. Padesát. Sedmdesát pět. Tak, takhle. Tebe zaťápnu, hajzle. Bom, nazdar. Oh, shit. Proč jsi si to nechal na teď? To stěna naběhnout, to v pohodě. Tralala. La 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 la. No, ne, nebylo tam dál, i když mohl bych, ať to mám už trošku obrněný. Nazdar. Tak, mohl bych pomalu začít stavit i tyhle nsty. Protože to bylo taky potřeba stavit, že jo. Tak takhle. Ať už to mám stavět ty skvoše, které postavím sem potom na tuhle lineu, protože se tu nebudu štvát s tímhle s tím. Tak, tohle dám sem. Ty umři. Tak, že jsem si ho nebral i dřív ten skvoš, to je úplně skvělá věc. Jaj, další hajzlovina. Chci to naběhnout? No jo. Ještě v půlce, no. Budu tomu věřit. Ha, asi jsem tam píšutr. Ne, jsem se měl dát sem. Stovku. Dík. Tak, už máme lineu píšutrů. Což je super. A tamhle jde další blbec. Tam už nám asi dva píšotry, jestli budu mít. Nebo ten zpomalovací, nebo já tenhle, ten by se hodil. Jenže já nemám na to, takže si sem, počká, potřebuji ještě tak, teď. Sunflower. A squash. Ho potopí hajzlika. Tam před to radši. Ne, huge wave, já nemám nic. OK. Už je tady bezďák. No, a kam já dám? Asi sem. To bych potřeba ten tri... Ten troj hajzl. By to chtělo. Uvidíme se ani, vydělám. Aha. Aha, tak tady to, teď jsem udělal chybu, pozor. Teď se, co jsem to udělal? Tak. Ne, co se, já jsem miskliknul. Teď to nestihne naběhnout, ne? No a on ho neuvidí. Takhle se utrácí.
No dobrý. To se mi to nelíbí, to odkopnu. Tak. No comment, tady ta, ten squash. Oh my god. Oh. Oh, já tady pomůžu s tím, tak. Snad sundaj to ještě. Jestli by to sežer, jak bude až tvadej, takhle. Tady by to taky chtěl pomoct. A tady dám squash. Ne, co jsem to zase udělal s tím squashem? Ne. Co je? Nic? No, já bych řekl. Aha, má to sežral. Tak takhle těch 25 utratím, no, občas, no. Tak jako proč ne, vej, když na to mám. Nice. To můžu odkopat, to tu nechcu. Jo, ty bys rád, tak to... Snad to jako zvládne tu svoji úlohu. A to by mělo, no a je to potom, nazdar. Tady nepotřebuju. Já chci ten za 300, tak. Tak, to bych, to jsem přesně chtěl. No a teď koupím už kytičky. Tady ta lajna ještě drží dobře, a tady ta tak... Tady ta už tolik ne. Tak. Pozbíral své penízky. A potřebuji sem dát zpomalovací. Tak. Tady toho zabije ten hajzlik. Když nemusel by, no, ale tak... Je po něm. Tady na to jsou dvě. Tady na to jsou tři a tady potřebuje ještě něco. Tak. Final wave. To je už final. Oh my god. Dobrý. Dobrý. Tohle se dělá strašně moc, ten troj. Zavíte ho ale. Ať mi, jestli mi to sežere, jak budu naštvaný. Ne! On to sežral! On to sežral! Viděli jste... to? No, už to nebudu kupovat, to nemá cenu. On mi to normálně sežral! Normálně, ham. Jo, super, to zabijí vodní ty. Počkej, ale to už by stačilo dneska, hop. Menu. Moje menu. A je to vše. Jo. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud nám můžete dát like, odběr, koment, sdílet toto všechno na všech sítích. Já nevím, co dál ještě, vymyslete si něco sami. Já se vám to loučím, takže zdarec.